Čau, vítejte u dalšího dílu Random Craftu. Možná jste si někteří z vás všimli, že minulý díl byl pátý a předminulý byl taky pátý. Takže tímto děkuju Radimu, udělali jsme vlastně takový dvojdíl. Třeba to bude lepší. Rady, tohle je sedm, ok? Tenhle díl je sedmý, ten předtím byl šestý akorát. To je špatně pojmenovaný, ok? Ok. No a mezi tím, než to Rady přejmenoval, tak jsem se stihl vrátit zpátky domů. Jsme tady v našem nádherném a úžasném baráčku. No, mohli bychom tady začít dělat nějaký věci. Jeden z top komentářů byl, že mým cílem bylo zabít vitra. Jako, zabít vitra je podle mě hodně optimistický cíl, protože nemáme enchant. A bez enchantu to podle mě není úplně sranda. Ale zkusit bychom to mohli, jenom musíme vykopat dost hlubokou jeskyni, protože ho nebudeme spavnovat určitě na povrchu. To je špatný nápad. Protože někdo z vás psal, že bych měl mít dost vitreskulu a že bych měl mít i soul sand, který jsem možná vyhodil, ale v minulém díle mi něco z něčeho padal. Takže tak či tak to každopádně asi nebudeme dělat dneska. Se podíváme, se náhodou soul sand už nemám. Nemám. Vy mi to určitě rádi připomenete, každopádně dneska bychom mohli udělat nějaký potřebný přípravy, udělat si dostatečný vybavení, udělat si armor, trochu si ty česty protřídit, bohužel písek stále nemáme a v okolí není žádný zajímavý biom, který bychom mohli vytěžit, takže vyzkoušíme první pár věcí, které jsme psali. Jedno z toho bylo, že když položím kytku a pak položím kytku do flowerpotu, že by z ní údajně mělo padnout něco jiného, což je skvělý nápad, takže to teď půjdeme vyzkoušet. Já tady mám flowerpot, který když sami o sobě zničíme, tak nám spadnou tyhle věci, to už víme. Ale když do něj dáme květinu, jo, tak první zjistíme, co nám padne takhle. Nic. A když to máme na kombiny? Tady z toho taky nic. OK, zkusíme co jiného. Zkusíme tady tu květinu. Azure Blue. Nebo jak se to jmenuje? Blue-et. OK, z toho nám padne Spring. A ve chvíli, kdy to zničíme takhle... Oh, vy jste měli pravdu! Vy jste měli pravdu, z tohohle nám padá klasický Oak. OK, nice. Tohle je hodně dobrý. Tohle je hodně dobrý a... bude se nám to extrémně hodit. Takže máme tady Lily. Co napadá z lilie, schválně. OK, novej blok. Máme tady novej blok, samozřejmě máme plný inventář. Cut red sandstone. OK, to je novej blok, který jsme tady podle mě ještě neměli. Máme tady samozřejmě cut red sandstone slab, ale ne blok, takže... OK, z toho nám padnul další blok, ten je taky novej. Červený nether brick. To působí poměrně jako pěkný blok. Jako moc, moc hezký blok. Co nám z něj padne? Hodně věcí. Diamantová motika, nějaký semínka, name tag, maso, no ne úplně použitelný věci, ale jako teoreticky by z toho mohlo být něco použitelného. Takže zkusíme si ho vzít ještě jednou, schválně. Diamantová motika je ta nejvíc useless věc, ale máme znovu melony i pumpkiny, to se nám hodí, to je dobrý. Vytěžíme to znovu a zjistíme, co nám padne teď. OK, padá spoustu různých zajímavých věcí, je to extrémně random, ale od toho jsme v random craftu, takže... já tady protřídím věci v inventáři a jdeme zkoušet květináčovat, protože jako tenhle pot funguje očividně naprosto skvěle, flower pot. Takže vezmeme si vysokou trávu, normální trávu, co všechno to můžeme dát, sapling by do toho šel dát. Tuhle kytku jsme podle mě ještě neskoušeli, možná jo, já teď fakt nevím. Tuhle jsme zkoušeli, tuhle jsme asi taky zkoušeli, mám pocit. Nějaký další květiny. Ne, to jsou všechny květiny, co máme. My vlastně nemůžeme sbírat a my nám z něčeho musí padnout. Sapling by se hodil. Witter Rose, to jsme neskoušeli, to zkusíme zvlášť i nezvlášť. Když položíme Witter Rose a zničíme ji. Jo, tak nám padne tady ten zajímavý blok, to jsme už asi zkusili. Ale ve chvíli, kdy ji dáme do květináče, to jsem úplně nechtěl udělat, ale vezmu si ještě jeden tenhle blok, tak
Nám nespadne vůbec nic. OK, bohužel. Bohužel. Co dalšího do toho květináče můžeme naložit? Máme tady trávu, můžeme ji dát do květináče? Ne, my nemůžeme dát trávu do květináče. To je špatný. To je špatný, protože nemáme saplinky. Já vím, že nám z něčeho padaly. Ale kdybyste se mě zeptali z čeho, tak vám odpovím, že nemám nejmenší tušení. Bambus předpokládám. Yes, bambus jde rád do květináče? OK, to jsem vůbec třeba nevěděl. Ale nepřinese nám to nic skvělého. Což je škoda. Já vím, jak nafarmíme kytky, no jasný, moment, já tady máme ten extrémní sešup, já se nechci zabít, jo? Takže budu postupovat pomalu a opatrně. Hele, já když zničím červenou kytku, tak z ní spadne květináč, ale a fialová kytka, to jsme by the way taky podle mě neskoušeli. Ale to teď nemáme ani místo na to, ideál. Ale ve chvíli, kdy zničím takhle blok pod tím, ne, tak jsem myslel, že to přečůrám a nepřečůrám. OK, tohle se mě mrzí. Každopádně zkusíme další kytku. To je tahle fialová, fialový tulipán. Takže když to zničíme... Vůbec nic. Absolutně vůbec nic. Dobrá, museli jsme to zjistit. Já jsem si vzpomenout, z čeho nám padal ten stromovej sapling. Já nemám nejmenší tušení. A je to fakt těžký si to pamatovat. Ale... přijdem na to, pojďme se vrátit zpátky domů. No, já jsem tady teď přidal všechny diamanty, máme jich 37, máme 3 Wither Skeleton Skully, což je mega dobrý, stačí nám ten Soul Sand, který nám z něčeho padal, aby jsme ho znova získali a bude to fajn. Máme 3 diamantové armory, bohužel náš kůň odcestoval do teplých krajin, OK? Nemůžu za to, já jsem za to nemohl, ale něco se stalo se něco špatného. Tady máme další diamanty. Možná bychom měli věnovat nějaký krásný čas tomu, že si protřídíme česky a zjistíme, co tady vlastně máme. Obsidian, redstone, tady ty vzácné věci. Emerald, že bych udělal emerald blok, to už jsem možná zkoušel, to už jsem zkoušel. Mám nápad. Teoreticky vím, jak získat jakoukoliv kitku. My tady máme něco, z čeho nám padaly písty a já jsem to moc nebral, protože jsem si říkal, že to je úplně zbytečný a nebudu to potřebovat. Ale teď jsem si uvědomil, že já přes písty jsem teoreticky schopnej brát kytky, pokud to bude tak, jak si myslím, a vypadne z toho ten drop, jo, že to dám takhle a udělám bum. Ne, tak nám z toho spadne bohužel už modifikovaný drop, což mě trochu děsí, protože jsem doufal, že mi to spadne a ono to nespadlo. Každopádně, není náhodou otevřený píst brané jako něco jiného? Nemůžeme z něj spadnout něco jiného? Dřevo, OK, to... I když by to bylo něco jiného, tak to pro nás není tak dobrý. Co redstone torch? Ne, vůbec nic. OK, dobrá, pojďme se vrátit do našeho domečku. Jdeme dál pokračovat v třízení itemů, protože máme toho opravdu hodně. Fakt mě mrzí, že nemáme žádný sklo. Že prostě tady není, ale dobrý. Jsem rád, že ty už můžeš spát a já ne. Jakože villageři můžou jít do postele o dost dřív než já. To beru jako diskriminaci. Dobrý, už můžu taky spát. Vyspíme se, jdem třídit. Dobré ráno. Jsme tu, ahoj, vítej farmáři. No, nevšimej si mě, já tady jdu udělat jenom pěkný domeček. Takže máme tady extrémní bordel, já bych to nejradši ani netřídil. Hrozně mi to štve, že to musím udělat, ale vím, že pokud to neudělám teď, tak to neudělám nikdy. Takže rozdělíme si tady to dřevo nějakým způsobem, tady je sprus. O můj bože, tady je tolik dřevěných věcí, že to nemáme šanci. A další česty, nice. Takže další česty si dáme, božu, co kam rozmístíme. Moment, to mi někdo psal, teď jsem si vzpomněl. Poznáte rozdíl v těchto dvou čestách? Pokud jste ten rozdíl poznali, tak gratuluju, protože tady vidíte to červený kolečko dokola, což znamená, že to je trochu jiná česta než normální. Mě to mrzí, že jsem si toho všimnul až teď potom, co jsem je položil, takže ji bohužel budu muset zničit a budu muset zničit obě. A pojďme to zjistit, co nám z ní padne. Tak konkrét? Ok, tak green concrete powder. Který nám už podle mě z něčeho padnul, takže když ho zničím, tak na nás vybavne
Stripped Jungle Wood, což je ostrouhaný jungle dřevo. A to nevím, jestli na mě vypadlo upřímně. Když ho zničím, tak nám nevypadne vůbec nic. Vůbec. Ne, to byl luck. To byl... Vypadne. A máme tady novou věc. Máme tady novou věc. Pozor, pozor, pozor. Fern. Můžeme fern dát do květináče? Můžem, pozor. A když ho zničíme... Tak nám spadne tady ten plank. A když ten zničíme... Tak nám spadne magenta concrete. A když ten zničíme... Tak nám spadly prismarine shardy a krystaly. OK. Takže jsme se opět trochu zaciklili. No nevadí, já zničím tady tu druhou trap chestu, ať tady máme jako normální chesty a nemáme tady tyhle redstoneový. Vycraftíme, jakýho dřeva máme, asi tohle máme nejvíc, takže z toho udělám další dvě čestky a... Kam jsem ho dal? Omlem jsem ho dropnul, ups. Tak jo, pojďme to tam zatím naflákat, jo? Naflákáme to tam, jako kdyby se nechumelilo a začneme to pěkně třídit. Takže dole dáme naše květiny, naše semínka a podobné věci. Mám tady. Hodně z vás by psalo, proč nedávám věci do šalkru a necestuju s nima. Že mám hrozně plný inventář. Ukážu vám jednu věc. Vezmeme si třeba tady ten šalkr, ok? Zelený šalkr box. A dáme do něj tento cut red sandstone slab. OK, jenom aby jsme viděli. Teď ho zničím. Tada. Právě jste přišli o všechny věci, které jste tam dali. Z tohoto důvodu nepoužívám šalkry, protože bych musel mít silk touch, abych je mohl ničit. A já silk touch nemám, takže z toho důvodu to nepoužívám a bohužel my jsou tu úplně k ničemu, protože se prostě použít ani nedají. Tady máme nějakou vlnu, barevný vlny taky můžeme sbírat, to je samozřejmě dobrá věc, která by se nám mohla hodit, a máme jich jako fakt dost, to mohli bychom si udělat takový ten monument, jako třeba v Diversity, protože máme celkem slušný počet druhů barevné vlny. Mezi tím tady je spoustu, já nevím, věcí jako sedla, jo, to asi můžeme rovnou spálit, to podle mě ani nepotřebujeme. Tady máme ty cenné věci, tam hodíme železo, toho máme celkem dost, to je dobrý. Máme spoustu železných jako věcí, jako armorů, mečů, takže kdybychom někdy potřebovali v životě armory, tak jsme v pohodě. Když bych si udělal AFK Fish Farmu, po tom, co dotočím tenhle díl, tak bychom mohli teoreticky nazbírat nějaký knížky a pak bychom mohli začít enchantit. A tak bychom se vlastně mohli připravit na náš boj. A vlastně já mám i věci na vycraftění. Mně stačí hopper, mně stačí stringy, abych si mohl udělat prut, tlačítko zlatý a plot, takže není to těžký. OK, zkusíme se udělat do příště AFK Fish Farmu. Máme tady oak saplingy. Další věc, co jdeme vyzkoušet, pokud jste celý díl řvali mente, máš tam oak saplingy, teď přichází vaše chvíle. Jdeme to zjistit. Šup. Wow, tohle je novej blok? Ten jsme ještě neměli, podle mě. Purpur slep. OK. Takže ho zničíme. Hey blok. OK, a když zničíme hey blok, což jsem musel už vyzkoušet. Spruce wood. OK, zajímavý způsob získávání dřeva. Je to možnost, je to možná trochu zbytečná možnost, ale je to možnost. Důležitý ty možnosti je mít, že jo. Tady dáme redstone, zlato, to se nám se samozřejmě nevejde. Co tu máme dál vzácnýho, co tu máme železo, prismarine shardy, to sem dáme taky. Zombie maso, není podle mě k ničemu dobrý, takže ho zahodíme. Doufám, je dost možný, že jo, vy mě když tak moc rádi opravíte, takže se to rozvíme. Máme toho hodně, máme jako extrémně dost surovin, jídla, všeho možného původu, jo, můžeme být vegetariáni, nemusíme být, máme spoustu masa, máme dost stavebních bloků a začíná to být celkem dobrý a dává to tu smysl, takže v dalším dílu bychom se zase měli připravovat na toho vitra, aby jsme už jako mohli, a nebo bychom se tam vlastně na to mohli vrhnout na live streamu. To je skvělý nápad,
Proto využiju teď chvíli, ještě nekončíme, ale chtěl bych vás pozvat na zítřejší livestream, který bude v sobotu. Uvažuju, co je za datum, ale vzhledem k tomu, že tohle video vychází dneska v pátek a zítra je sobota, tak zítra v sobotu od 5 hodin odpoledne, když v těch 5 dorazíte, tak první budeme streamovat Minecraft, připravíme si hru, aby jsme mohli natáčet o víkendu další díl, no a potom se vrhneme na 5M, pokud jste neviděli moje 5M videa, doporučuji se na ně podívat, takže to je náš plán, doražte na facebook.com/menschannel, streamuju tam, určitě to od 5 uvidíte, takže v sobotu v 5. Budeme připravovat. No, mě mezi tím villageři určitě chtěli zabrat místo, ale teď jsem jim nedal možnost. Takže, pojďme se rychle prospat. Dobrá, koleje, zapalovač dám asi k nůžkám. Musíme v tom mít pořádek, ty sedla vyházím, já přísám, ty sedla prostě vyházím, protože mi jsou úplně k ničemu. Jako všechny tady ty šalkry, kraviny, které jako v životě nemůžu použít. Květináče dáme třeba sem, nebo je dáme. Květináče dáme možná jinam, květináče dáme ke kytičkám. A i tak nám podle mě tyhle čestky nebudou vůbec stačit. No podívejte se, kolik mám těch sedel. Já mám plný inventář, jenom tady těch pošahaných sedel. Když bychom to naskládali, tak to budou třeba dva řádky. Protože si myslím, že v dalších čestách budou taky. No tohle co můžeme vzít, to jsou stavební bloky, koleje, ty taky můžeme vzít, to je dobrý. Stavební blok. Tohle je vlna, tu dáváme sem. Máme velkou sbírku vlny, když se na to podíváte, tak máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 druhů vlny. A to už jsme hodně z ní dali pryč, takže vlny máme opravdu požehnaně. Tohle se nám pryč, to sem nehodí, to se hodí víc do téhle čestky, kde dáme meč, tady nějaký motičky, krumpáčky, jo, diamantová motika, ok, asi proč ne, mohla by se do budoucna hodit, tohle je úplně zbytečný meč, to bych měl zrecyklovat, kamenej krumpáč, o tom ani nemluvím, no pak tady máme věci, se kterýma prostě nevím co, který jako nevím kam vám dát, takže to dáme prostě třeba ke stavebním blokům, tady máme CDčko, to jsou dropy. No, už se mi to tu líbí, začíná to tu být moc pěkně rozstřízený, tohle to vedle, tohle to dáme taky k dropům, jo, teď se mi to líbí, tohle se mi líbí, teď to je fakt pěkný, je to hezky rozstřízený, líbí se mi to, je v tom pořádek, je v tom systém, tahle česta ještě trochu stagnuje, ale tu už bych teď nechal a netrápil bych se s tím, protože ten zbytek máme jasnej. No a já se tady s váma chci ještě poradit, to mi vlastně můžete napsat i do komentářů, co budeme dělat do dalších dílů, protože tahle série je vlastně pořád Vanilla Minecraft, jenom tady jsou random bloky. Můžeme udělat tu sérii třeba do 10 dílů, 10. dílem to ukončit. Mě by proto teď zajímalo, co by vás zajímalo nejvíc. Mám se znova vrátit do pekla a prozkoumávat, nebo mám jít těžit, nebo cokoliv, co vás napadne, můžeme udělat. Zkusíme zabít toho Vitra, to je teda naším cílem. Enderdraka asi nezabijem, protože se nemám jak dostat do Endu. Nepřišel jsem na to, z čeho my jsou schopní dropovat Enderperly nebo Eye of Ender. Nejsme to schopní získat, možná jestli v nějakém biomu bude nějaký blok, ze kterého to může spadnout. Ale vy mi často píšete, že mám vytěžit tenhle blok, tamhle ten blok, že z toho bude tohle, že ten to natáčel, ale každý youtuber, co to natáčí, má tohle úplně náhodný. Vy, když se stáhnete tenhle ten random craft, tak se vám to vygeneruje taky úplně náhodně. Takže, bohužel, mi nemůžete radit s ničím, co jste neviděli u mě ve videu, protože jinak to bohužel nejde. No a tím pádem bychom mohli dát na 10. díl zabíjení Vitra, aby jsme jako pokořili tady ten milník, udělali si beacon a mohlo by to být fajn, uvidíme, já doufám, že by nám to mohlo vyjít, protože potom si můžeme najít zase nějaký další zajímavý mod a natáčet třeba ten. No a já bych chtěl udělat ještě jednu věc, podívám se do nástrojový česty, ale tam nemám ani jednu lopatu, ok. Budeme muset použít nějaký suroviny, který máme, což si myslím, že nevadí tolik, protože si to můžeme dovolit, jenom musíme volit správný, takže tady akáci, to je náš neomezený zdroj dřeva, to ostatní je pořád poměrně vzácný, takže na styky bychom měli používat tohle. No a já tady vykopu tuhle tu podlahu, ze které nám padají tyhle nádherné kytičky. No a do příštího dílu, nebo možná na livestreamu, uděláme zase něco dalšího.
jako například novou podlahu, nový, můžu vykopat pod postelí, můžu, nevypadne, dobrý, je to v pohodě. Na live streamu můžeme udělat další přípravu, můžeme udělat podlahu, můžeme se tam rozhodnout, o co tam půjde, takže budu hrozně rád, když přijdete. Můžeme samozřejmě si upravit tady pod těma dveřma, aby to bylo pěkný, můžeme si tady udělat nějaký chodníček, který je náš trader, který nám nabízí Blast Protection za 25 emeraldů, což je šíleně nevýhodný deal a já od něj snad budu muset nakoupit ty knihovny, aby mi dal něco novýho, co když si od něj prostě koupím. Máme teď jako fakt hodně emeraldů, nemusíme to úplně řešit. Máme 64, no ale za ty jeho ceny to je na pár nákupů, takže když si od něj koupíme pár knihoven, vím, že to je waste. Jo, jdeme jenom o to, aby jsme si ho vylevlili na další úroveň. OK, emeraldy si zvládneme získat. Dobrý, teď jsme si ho vylevlili na další úroveň a on bude vymýšlet, co nám dá dalšího a hlavně nám nabídne úplně nový ceny a možná nám dá i slevy. Protože teď jsme si od něj koupili kolik knihoven? 30 knihoven, to si můžeme udělat celou zeď jenom z knihoven. Můžeme jednu zničit. Já mám pocit, že jsem knihovnu už viděl a že jsem ji i ničil. Možná se pletu, ale zkusíme to teď. Padá nám z toho Cyan Concrete Powder, ze kterého nám padá Gunpowder. Ale když tu knihovnu položíme ještě jednu, sice nás to stalo tolik peněz, ale můžeme to vyzkoušet. Když ji zničíme a tady ten powder dáme do vody, tak můžeme zjistit, co nám z toho padne. Ale ještě předtím... Wow, OK, tak teď se začínáme bavit. Nabídnul nám enchantovanou knížku Power 5, což znamená, že když si uděláme look, tak Power 5 je fakt dobrý. OK, to možná koupím rovnou, já nevím, jestli na to máme emeraldy, možná na ně teď nemáme. OK, takže to máme jasný plán do dalšího dílu, musíme vydělat dost emeraldů, protože máme slevu. A i když ta slova pak už asi platit nebude, tak Power 5 je... Dobrý, teď jsem se fakt lekl. Power 5 je enchant, který potřebujeme a bude se nám s tím úplně úžasně sundávat vitr. To je moc dobrá věc, moc dobrá zpráva, to mi dělá velkou radost. Tak, udělali jsme starý konkrét, chvíle pravdy. Co nám to z toho padlo? Orange terracotta. OK, pozor, tohle je nový blok, který jsme ještě neměli, vyskočil nám, že je novej, tak pojďme. Jako vážně, Oak Fence Gate, padl nám z toho tenhle plutek, ze kterého nám spadne, ne, tenhle blok, ne. A počkat, to je jiný slab, takže knihovna nám otevírá úplně nový možnosti. Protože nám spadnul tohle endstone, nebo něco takového, endstone break. Note block. To je taky nový, ten bych si moc rád nechal, ale pojďme ho teď v zájmu vědy zničit. Jungle button, vážně? Vážně? OK, tak když bychom si chtěli udělat note block, tak samozřejmě můžeme, teď už máme tu možnost, tady z toho bohužel nespadlo už nic. Každopádně přímo tady se rozloučíme, díky, že jste koukali na tohle video. Pokud vás to bavilo, budu hrozně rád, když dáte like, můžete mi napsat něco do komentářů. Doražte na zítřejší livestream, budu se na vás těšit. No a vidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně, čau! Thank you.